Nikolas Monsarat, Kruté moře, část 25. Strhli nad patřičným bodem další sestavu hlubiných pum a potom, když se zase vrátili, Azdyk zeslábl a Lokard hlásil. Kontakt ztracen. Na mustech padlo ticho a jako by samo sobě gratulovalo. Jenže Erikson spokojen nebyl. Chtěl věřit v louži oleje a mizející kontakt, který všichni pokládali za zvolna se potápějící ponorku. Ale najednou mu něco řeklo ne. Olej sám ho nepřesvědčil. Chtěl vidět trosky, kusy dřev, podmorský výbuch. Olej může proudit z menší praskliny, může být i lstí. Ponorka třeba schválně trochu vypustila a potom se odplazila, Zanechávající slabomyselné Anglány, ať si oslaví svou kořist slabým anglickým pivem. Olej, stejně jako víno, může šálit. Znovu se ponořila, pomyslel si s náhlým nelogickým přesvědčením. Možná je poškozená, ale ještě není uštvaná k smrti. Bude čekat, a potom se zase vynoří. A my budeme čekat taky, řekl si chmurně, s novým přílivem odhodlání. Potom hlasitě zavolal na Lokarta. Hledejte znovu ztracený kontakt, pokračuji v útoku. Jak byl přetažený, připadalo mu, že osazenstvo můstku i celá unavená loď si povzdechli. Nezáleží na tom, jak jste otrávení, řekl si popuzeně. Jestli já budu tím posledním chlapem, co zůstane na lodi vzhůru, jestli já budu tím posledním, co tady bude žít, budu řídit ji i vás a sebe tak dlouho, dokud budu sám chtít. Nikdo však nevzdychl a nikdo nepromluvil, kromě karta. Postup ztraceného kontaktu opakoval operátorům Azdyku a Saltaž znovu snížila rychlost a pustila se zas do nekonečného pátrání. Jako by minulých šest hodin nic neznamenalo. Začali opět všechno od Adama. Potíž až pitvorná byla jen v tom, že neměli na čem začít ať s unikajícím olejem, nebo pod ochranou lsti, s posádkou otřesenou či nadšenou, poškozená pámbůví jak ponorka zmizela po druhé. se postupně vzmocnil vztek. Když mu Lokard hlásil, že kontakt je ztracen, na podlohu nejdřív, že je to s rozbouřením vody, ale za pár minut, že zachytí ponorku znovu nezachytili. Stál nad oběma operátory a posílali v duchu do hroucích pekel s lokartem a tím jejich krámem, že nechali ponorku uklouznout. Když lokar hlásil po desáté žádný kontakt a dodal, třeba je skutečně potopená, nezdá se vám, pane kapitáne, Erickson v návalu v steku Krista boha, co kdybyste si hleděl svýho a koukal dělat? a vyrazil z kajuty Azdyku, jako by ho tam všechno dusilo. Ale to s neměl dělat, pomyslel si v zápětí, opíraje se o předek mužku. To je z únavy a že jsme ztratili ponorku, když už jsme ji měli málem hrsti. Otočil se. Palobní! Lokard vyšel od tazdiku a přistoupil k němu. Prosím, pane kapitáne, řekl studeně. Lituju, že jsem to řekl, zapručil Erickson. Zapomeňte na to. Nic se nestalo, pane kapitáne, řekl Lokard, který zřídka kdy dovedl odolat omluvě a navíc tak bezprostředně nabídnuté. Nemyslím, že jsme ji potopili, pokračoval Erikson. Nemáme dost důkazů. No ano, pane kapitáne, odpověděl Lockhart. Nesouhlasil sice, ale teď o tom nemohl mluvit. Vrátím se zpátky na čtverec. Poplach platí dál. Rozkaz, pane kapitáne. Potřeboval bys spánek a ne poplach, pomyslel si Lockhart cestou do kajuty. A my všichni, jak by smet, Jenže na to můžeme zrovna zapomenout, protože tvrdohlavý Mezek Starej si nedá říct. Lokarci byl zcela jist, zrovna tak jako jeho hlavní operátor Azdiku, že s ponorkou rozdrcenou a zničenou akumulovaným efektem 70 či 80 výbuchů se už nikdy neschledají. Nejspíš je po ní a klesá teď pomalu ke dnu, vypouštějí tu stopu oleje, co ho tolik ovšťastňá. Jenomže, jak se zdá, stačí nepatrná zmínka a je to jako signál k rebélii. Takže je lepší sekat latinu. Zavřel dveře oddělení a a řekl nezvučně Normální procesávání, začneme zasarámcovat. Normální procesávání, pane, opakoval starší operátor u přístroje a přitom cucavě nasál vzduch. Nebylo mílky, co to mělo znamenat. Přestaňte s tím hnusným sykáním, vyrazil Lokart. Sekal latinu zahrnovalo i tohle. Mám vyžraný zůl, pane, řekl námořník spůrně. Lejte si práce a mačte. Operátor se sehnul přístroji, aby provedl malou úpravu, ale rámu su nadělal jak obožím těle. Všichni už jsme jako na jehlách, pomyslel si Lokard. Je to nakažlivé, nevyhnutelný důsledek únavy. Usmál se v duchu, když pohledl na operátora, který patřil normálně k jeho oblíbencům. Věděl, že by teď dokázal opakovat skoro všechno, co táhne chlapci hlavou. Všechno, čeho se člověk dočká, jsou jenom hrozby a buzerace. Starý mu dá kapky a on si to teď vyleje na mě, pár chanti oficírský. Už, abych to měl za pár. Dejme si radši trochu kaká. Když si ještě počkáme, řekl Lokard natolik přátelsky, aby se zas všechno vrátilo do starých kolejí, a on přitom nemusel slevit. Pačkali si. Jak hodiny míjeli, zdálo se, že marný hon bude pokračovat až do soudného dne a nebo aspoň do té doby, než bez ohledu na jejich soukrovou píry válka skončí. Jedna nebo druhá stana se prohlásí za vítěze, na saltaž přijde pohlednice oznamující výsledek a pak budou moci nasadit kurz domů a nadejde zrovna čas zažádat si o penzi. Pergla se k ním připojila ve tři hodiny. Připlula od jeho východu rychlostí již nasadil ostruhy čas promarnění v odlečovacím útoku. Její příchod umožnil Eriksonovi rozšířit oblast pátrání, hlídat zadní vrátka, tak jako domovní dveře. Ale Pergola zatím nebyla o nic úspěšnější než Saltaš a pak stopy taky nezachytila. Hlídka střídala ve čtyři a východní obloha se jasněla a vrhla na moře světlo tak šedivé, ploché a bezcené, jako vyrudlý akvarel. Ukázala i dvě lodi. Koptili se pět mil o sebe, od sebe, ale moc přesvědčivé to nebylo. Spíše jako když dvě krátkozraké babky obcházejí popelnice a ani jedna nevidí, že už byly kdo ví, kdy vyprázdněny. Svítání. Obrysy lodí a šedé tváře mužů na mustku vyvolali u Eriksona náhlé a pusté pochyby. Třeba se měli. Třeba tu z Bůh darma utrácí čas. Ponorka může být na míle daleko nebo šla ke dnu při prvním útoku. Nejnižší hodina, která odděluje den od noci, zastihla kapitána v pokučení všechno zarazit, vzít olejovou skrnu za brnou minci a přihlásit vítězství, které by jim nikdo vážně neupíral. Vracelo se mu to znovu a znovu, jako když mňouká kočka přede dveřmi. Jsou to jeho vlastní dveře a bude je muset dřív nebo později otevřít. Zastavil by ten rámus, potěšil by sousedy. A k vlastní nekonečné úlivě by přinesl možnost spánku. Byl si vědom, že všichni kolem se v duchu už dávno na něčem takovém usnesli. Že i Lockhart si myslí, že ponorka je potopená. Že operátoři Azdyku ztratili náladu a je stejný důvod. Že když si Pergola přečetla zprávu, kterou ji informoval o posledním vývoji, musela se divit, proč to všechno na světě už nezbalil a dávno nesignalizoval admiralitě dobytí kořisti a nepřipojil se ke konvoji. Nejhorší bylo, že v duté prázdnotě, kdy ani záblesk naděj ho nepozbudil, začal mi strach, že usne. Když usne, spadne ze židle a potom si budou všichni myslet, že je s ním konec. A budou mít pravdu. Lokart vyšel už po 20. od Azdyku a hlásil bez záznamu, pane kapitáne. Erikson bez děky na židli a skočil. No a? Lokard zíral. Nic, pane kapitáne, běžné hlášení, konec dalšího pročesávacího běhu. Co tím chcete říci dalšího pročesávacího běhu? Lokard polkl, jako už tolikrát za posledních 12 hodin. Myslel jsem, že jste nařídil, pane kapitáne? Pro boha Krista, boha palubní, začal Erikson a potom zmlkl. Srdce se mu rozbušilo, mozek cítil, jak krabici v níž se třepotá uvězněný ptáček. Pomyslel si, tak už to nejde dál, asi se už opravdu zhroutím. Stal a jak prolomil ramena, napřed zostřil a pak uvolnil bolest, která ho svírala. Hlava se mu zatočila. Věděl, co teď musí udělat. Za dvě minuty rozmlouval se kajutě s doktorem Scott Brownem. Musková spojka vyburcovala doktora, že musí provést naléhalý zákrok a vyděšení lékař měl na sobě jen kalhoty od pyžama a nafouknutý záchranný pás. Přesto nezapřel svou pověst a praxi na Harley Street. Přelétl za ten zakem kapitána. Je čas, abyste šel spát, pane kapitáne, řekl károvým tónem, který Eriksonovi nevadil. Já vím, doktore, ale nemůžu. Jak dlouho jste na mustku? Od té doby, co se potopila loď. No to je ale příliš dlouho. Já vím, opakoval Erikson, ale musím tam zůstat. Můžete mi něco dát? Scott Brown se zamračil. Je to nutné? Oč se vůbec jedná? Krista, ještě začínejte vy! Vyjel Erikson, a potom se mu rozbošilo srdce a musel se posadit. Je tady ponorka, snažil se vysvětlit klidně a nenamáhat se. Vím romsky dobře, že je tady a dostanu ji. Chci něco, co by mě udrželo z hůru. Na jak asi dlouho? Asi na jednu noc ještě. Můžete to udělat? Jistě, že mohu, je to jen otázka. Eriksonovi zase začali pracovat nervy. Tak sebou hoďte, přerušil doktora hrubě. Čím? Injekcí? Scott Brown se usmál a uvědomil si, že nadešel okamžik, kdy lékařská moudrost ustoupila pod bičem disciplíny. Jen pilulka nebo dvě benzendrin. Budete se cítit jako křepelička. Jak dlouho to vydrží? No, začneme tak 24 hodinami. Lékař se ještě jednou usmál a obrátil se ke dveřím. Ale potom vás to kapitáne sfoukne jako plamínek a probudíte se s petkelnou kocovinou. A to je všechno? Asi. Kolik je vám let, pane kapitáne? 48. Scott Brown kečil nos. Víte, s Benzedrinem nejsou žádný žerty. Nehodlám si na to zvykat, řekl Erikson kysele. Tohle je výjimečný případ. Netrvalo další dvě minuty, a Scott Brown už byl zase zpátky se dvěma šedými pilulkami a sklenicí vody. Erickson polky jednu a druhou měl už na jazyku, když se u jeho palandy rozezvučil zvonek. Erickson se sklonil k zvuku vodu, polku pilulku a zvolal: Kapitán! Mustek, pane kapitáne! ozval se vzrušeně lokartu Vlas. Pergola navázala kontakt! Jak se mu teď chtělo zvolat? Vidíte, co jsem říkal? Jděte se všichni schovat! zachytil trochu zvědavý a pobavený pohled lékaře. Díky, doktore, řekl Erikson a zamířil ke dveřím. No, teoreticky byste si měl teď na deset minut lehnout, slyšel ještě lékařů vlas, ale to už zahýbal za roh chodby a utíkal ke schůdkům na můstek. Ať to bylo zásluhou benzedrinu, pocitu, že šlo jen o 11 hodinové odročení, aktivitou pergoli či osvěžujícím vlivem plného denního světla, když Erikson stál zase na můstku a rozlížel se kolem, cítil se jako král. Teď to byla jiná podívaná. Pět mil přes ploché moře pergola otáčela plným kormidlem a plnou parou. <kly> Voda pěnila kolem přídě a na stěžni se třepotaly dva signální praporce. Jeden podmorský kontakt a druhý útočím. Erikson přiknal karta. Máte něco? A Lockhart po chvíli odpověděl. V kontaktu, pane kapitáne, vpravo přijď, směr 190. A zesilovač Azdiku začal přednášet lasité, jasně zpívající echo na křížovém zaměření, které nesporně znamenalo ponorku, na níž útočila pergola. Hlubinné nálože pergoly vybuchly půl míle od nich. Saltaž se přihnala kolmo na jejich směr, a doplnila smrtelný koberec svými vlastními náložemi. Ne Nevíc jak 20 jardů od zbarvené, stále ještě ve vírech spěněné vody. Potom se obě lodi stočili k sobě, zamířili zpátky do osudného prostoru, připraveny k repríze, ale tentokrát, tentokrát to už nebylo zapotřebí. Náhle se ozval pod vodou tlumený výbuch. Na hladinu vychrstla z lůna moře velká louž olejnaté šlichty, a sní kusy dřev, sáry, trosky věcí. Erikson zavolal: zastavit stroje! A saltaž se zastavila obklopena krvavým růžencem. Dvanáct hodin, pomyslel si nadšený Erikson, ale udělali jsme to. A byla tam po celou tu dobu, měl jsem pravdu. Otočil se a zachytil Lokartu v pohled. Pohled prvního důstojníka, jehož poslední útok musel mít pětijardovou přesnost. Muže, který se teď odbojně usmál a aby překryl Tomášskou předchozí noc i špatný odhad, řekl Promiňte mi, pane kapitáne. Co by mu teď Erikson neprominul? Posadil se na židli a litoval jen jednoho, že spolkl Benzendrin. Pane kapitáne, ozval se Lokard. jestli se nepletu na hrázi, čeká admirál. Hm, zabručil Erikson. Byl příliš zaneprázdněn s řízením přistání, protože vítr zaháněl saltaž od břehu a ze se do ní opíral silný příliv. Vpravo, stop, pomalu vlevo vzad a potom... To se divím, co ho sem přivedlo. Možná mi? Vlevo stop, řekl Erikson. Pospěšte si s napínáním, nebo nám zase odjde do proudu. Rychle se podíval daleko hledem na břeh a přikýval. Ano, je to kvůli nám, řekl. Tak to je od něho moc hezké. Pomalu vlevo před. Doufám, že přirazíme bez maléru. Záděle lano na břehu, pane kapitáne. Myslím, že za současných okolností by nám to odpustil. Vytačovaná voda mezi přístavní hrází a lodí se začala vařit. Peřeje mi olizovala šrouby a u zaolejovaných dřevěných pilotů opadala. Saltaž se sunula blíž, šálila vítr, a využívala u mě přílivu. Naviják na zvýšené přídi začal s klapotem odvíjet Manilu. Admirál zahrl Eriksona na můstku a veselé zamával. Erikson pozdravil. Dejte radši nástup palubní, řekl Erikson. Tohle vypadá úředně. Setkáte se s ním, pane kapitáne? Ano, vlastně sejdu dolů už teď pro případ, že by se vrhl na atletiku a nečekal na lodní můstek. Převezněte velení a dokončete přistání. Usmál se. Neuděláte mi ostudu, víte? Trvalo dobrých pět minut, než šaltaž pořádně zakotvila a Lokart mohl dát s rukama signál, zajistit vyvazovací lana a odzvonit stroje. Zůstal ještě chvilku na můstku a vychutnával opravdovost návratu. Pozoroval signalisty, jak ukládají praporce a knihy, námořníky na zvýšené přídi, pokřikujíc na někoho dole na hrázi, příliv ubývající kolem jejich trupu, a vítané ústí Klajdu, které neviděli dlouhých šest týdnů. Je to hezké od admirála, že přišel. I když po tak divokém konvoji a s ponorkou v závěru jim tochu, trochu toho hurá! Dokonale patří. Sledoval admirála, jak vstupuje na palubu a poslouchal píšťalky. Viděl, jak si admirál potřásl s Eriksonem rukou, chvíli s ním potěšením mluvil a potom odešli oba dolů. Může čekat, že ho brzy k té srklávě taky zavolají. Ale to teď není důležité. Jsou zase doma. Zdělte houkačkou v záděvé hlídce konec od 17.00 do 08.00. Zavolal na službu v kormidelně. Potom si pozbíral své věci a pustil se po několika řadách schůdků do své kajuty. Byl unavený. Nohy ho bolely. Měl pocit špíny a uvědomil si, že není oholen. Ale horká koupel a pár džinů to vyléčí jedna dvě a před sebou měl konečně požehnanou noc spánku. V chodbě zahledl, jak se u jeho kajuty pohnul stín. Pro pána, co je to zas, pomyslel si a odhrnul závěs. A tam, u jeho stolu, stála Julie Halamová. Dlouho na sebe sleděli. On s úsměvem, Ona vážně a ostýchavě. Váš stevart je celý zděšený, ale pustil mě, řekla konečně. Stiskli ruku. Aby nepustil. Na vás se nevstavují žádné předpisy. Jsem tak rád, Julie, že vás vidím. A ještě radši, že jste vůbec přišla. Admirál vám přišel pogratulovat a tak jsem si myslela, že mohu jít s ním. Neviděl jsem vás na hrázi. Schovala jsem se za jeřáb. Moje gratulace je jiného rázu na ho oběla kolem krku. Můj milý, jsem tak ráda, že se mi vrátil, řekla. Nedovedl si vzpomenout, že by ho někdy tak důvěrně oslovila a když ho objela, cit a překvapení ho zbavili sil. Je to možné, že se zase vrací k něčemu jako je tohle? Asi jsem jako struádlo, řekl. Ale přesto Julí políbil. Potom jemně odstrčil, aby jí pohled do tváře. Jsi to skutečně ty, otázal se, pousmála se a obdařila ho spiklenským pohledem. No určitě je stejná uniforma. Záš se mi jiná. Je v tobě něco nového, co sdělala. Čekala na tebe. Pozorovala diagram, přemýšlela, co se asi ještě všechno stane. Ty můj milý, řekla znovu, tentokrát to bylo hrozné. Myslela jsem, že už se nikdy nedostane zpátky. Potomle konovéti musíme najít práci na břehu, prohlásila vážně. Nemůžu to všechno prožívat znova. Ale co pak? Pomyslel si Lokard. Neřekl však nic. Nádherná změna mu stačila. Julie vyléčila všechnu únavu a pustá kajuta byla náhle neuvěřitelně útulná a jasná. Mít Julie v náručí oživovat si tak ochotně sladkou minulost a tak štědřejí obohacovat. Unese člověk vůbec tolik štěstí, znovu jí políbil. Po chvíli sišel, jak mu šeptá, dřív, až nedávna jsem nevěděla, co je to mít někoho ráda. Nevztahovala jsem na tebe někdy pojmy, jak odloučeně nebezpečí. Válka byla jen válka a konvoj sbírka lodí. A ty zbyl ty, Všechno bylo oddělené a ovladatelné. Teprve když jsem četla tvou zprávu, střetáváme se s nepřátelskými torpédoborci. Začala jsem si všechno uvědomovat a z čistaj jsme se oba ocitli na šabloně války. Jenže tobě hrozilo strašlivé nebezpečí. Nikdy se mi nezdálo, že se mne všechno tak bezprostředně týká. Ale od té chvíle jsem byla i já součástí a šlo jen o tebe. Ty byl konvoj, ty jsi byl vším. Přitiska se k němu, hladila a uhlazovala drskou látku jeho pláště. Najednou si měl pro mne nesmírnou cenu, pokračovala tiše. A já poznala, že bych nesnesla, kdyby se ti něco stalo. Všechno se nakonec změnilo v čekání. Nekonečné čekání na tvůj návrat. Čtyři týdny, bezmála pět, usmála se. Víš, slupka může být stejná, ale uvnitř, uvnitř si kouzelná, řekl. A já tě miluju. Co bude teď? Co řekneš? Co chceš? Jsi to skutečně ty? Otázal se znovu. Jo, nový model, odpověděla. Obličej zkrásnil a oči naplnilo odhodlání. Teď se cítím jako žena. Je to něco úplně nového a nevědí mi. Kdo to ví a co se s tím komplikuje? Řekni, co chceš, abychom podnikli. Mám dostat dovolenou, řekl váhavě. Kdy? Jakmile to tady budu mít z krku? Asi za čtyři dny. Kam pojedeš? Kamkoliv. Někam se mnou, řekla. Trs slunečního světla proudící kulatým okénkem snul se měkce po podlaze kaluty, ale oni to nevěděli. Hleděli na sebe zpříma, už žádné tajnosti a komplikace jen prostá potřeba, prostá úleva. Miluju tě, Julie, řekl. Dokonale dvoustané uspořádání, odpověděla a nastavila ústa k polipkům. Kapitola sedmá Domek jim zapůjčila Julie na přítelkyně ze školních let, která nyní pracovala v Londýně. Domek nebyl bezvat. Stál hluboko na pustém dnu úzkého údolí nedaleko jezera Loch Fyne, jezdil tam jeden autobus denně a na pět mil nebyl jediný obchod. Stavení samo s kamennými starými zdmi bylo plné průvanu. Krby na polena čadily, petrojové lampy s romanticky přitumeným světlem zaváněly všude parafínem. Střecha nad kuchyní zatékala a samotná kuchyň se vychloubala pekelným sporákem, na kterém se buď všechno upražilo nebo zůstalo studené jako kámen. Na chodbách točily nízké, hlavy ohrožující trámy a výborně provedené schody zase stačily právě na vymknutí nebo podvrtnutí nohou a chodníků. Instalace byla primitivní. Systém na horkou vodu nejistý a často vzpůrný. Celé obydlí čišilo vlhkem. Určitě tu myši měli pré a nebyl nikdo, kdo by si je vzal na starost. Bylo to báječné. Nebylo to báječné okamžitě, ale hned potom, co překročili mež úžasu, že jsou spolu. Když vystoupili z vesnického autobusu s kufry v rukou, bylo ještě časné odpoledne. Čekala je půlmilová procházka opuštěným údolím a ta půlmile stačila k tomu, aby se hluboké rozpaky a nejistota, jak se patří, utužily. Jen co jí políbí, bude všechno jako předtím, pomyslel si Lokard. Otevřel vrátka u zahrádky a čekal okrok stranou, až Julie projde. Však se všechno urovná, zas to bude taková jako v kajutě. Ale proč tedy nenadešel okamžik klíbání už teď? Začali zkoumat stavení a provedli to téměř na prostém tichu. Julie vystoupila po schodech sama, Lockhart poslouchal její kroky. Teď asi vstoupila do pokoje, který má být ložnicí. Stál dole a přemítal o svých představách a o tom, jestli to všechno úspěšně vyjde. Po chvilce jí zase zaslechl, jak se stupuje dolů a potom najednou stála ve dveřích, pozorovala ho a měřila jeho náladu. Co dál? řekla posléze. Je tu vlhko, rozdělám všude oheň, řekl po chvilce. Máš pravdu. Usmála se sobě i jejich vzájemný rozpakům a přistoupila o se blíž. Nemůžeme očekávat, že tu hned domácníme, řekla a dodala jistěji. Můžeš se spolehnout jen na to, že tady chci s tebou být. Několik dalších hodin uplnulo docela hladce, ale byl tu ještě večer a byla tu noc. Tma listopadového dne nenechala na sebe dlouho čekat. Chvíli po západu slunce se údolí zaplnilo stíny, dům brzy na to pohltilo pozadí a nastala mrazivá noc, která je ukryla v pevné dlaní. Hovořili, povečeřili, naslouchali hudbě z bateriového rádia. V domě se oteplilo a zavládlo neohrozitelné soukromí. Jenomže tma vrátila Lokartovi odpolední napětí. Samota s v uzavřeném světě, na který sousedil všechny svoje myšlenky, vonila novotou a dojímala. Julie vypadala kouzelně. Vlasy těsně spjaté, oči tmavé a veliké ve světle lampy, na sobě župan tak ženský a tak něžně akcentovaný její postavou, že se zdálo, že jde úplně o někoho jiného. Ale vzdor ozývající se touze vládlo mezi nimi napětí sladké, podmaňující napětí nejistoty. Možná, že zasáhlo i ji. Možná, že její nejistota vznikla z jejího vlastního popudu. Ale u něho se protahla z pochyb, jestli teď vůbec překročí tu mes. Správné a pravé finále lásky nadcházelo. Jenže se nemohl rozhodnout, jestli už nadešel čas, aby po něm sáhli, či jeli její vůle ještě jiná. Cítil, že tato změna zasáhla i Julii. A nepolevuje, třeba že Julie neprojevuje závislost, ale ochotu předat otěže do jeho rukou. Cítil to. Často mu to říkali její letmé pohledy. Slyšel to i v jejím hlase a sám pocitoval nesmírný strach, aby něčeho nezneužil či příliš brzo a násilně nepřestoupil hranici její svolnosti. Posedly ho pocity horší než ostych. Třeba si vůbec všechno vymýšlíš, pomyslel si, skoro už panicky a s přízrakem chybného kroku. Možná jí nikdy ani nenapadlo, že se stanou milenci a jenom tu hodlá trávit společnou dovolenou. Možná, že si ani nezasluhuješ tak krásnou ženu a kdo ví, jestli to všechno dobře dopadne. Nakonec to sama Julie vyléčila z pošetilé nejistoty. Vyléčila ho jediným rychlým zásahem, který v tu chvíli připomněl tu známou Julii, schopnou a povolanou, stejně rozhodně nakládající s lodimi i s lidmi. Poslouchali program z rádia, on stál u ohně a ona ležela na pohovce. Pak nejednou vstala, přešla k němu a políbila ho. Působilo to tak naprosto přirozeně zlehka se k sobě tiskli, poslouchali hudbu, kterou začínal přehlušovat tlukou srdcí. Krásné je blízko tě mít, zpíval v rádiu ženský hlas. A Lokard pocítil, jak se Julíno tělo pod tenkou látkou zachvělo. Zvedla hlavu. Slyšíš? řekla tiše. Slyším, řekl Lokard. Julie se zamilovaně usmála a jako by se chtěla doznat klouze, odpověděla. Chci vás získat, pane. A najednou, najednou se to všechno poddalo a nebylo nic než štěstí. Nejvíce si způsobil na city kontrast. Něžná záštita po protivenstvích a masakrech. Měkost vítající jeho tvrdé tělo. Byl to skutečně kontrast pro oba. On přišel z drsné, pohlcující školy války, Ona z úporného zasvěcení stejnému oboru. Oba za zanepráznění a tím pod jem celibátu. Vyhovovali až do doby, kdy se seznámili a potom je přestal ovládat. Ta změna ohromila. Ohromila vším. Vzbuzovala milý úžas. Utápěla se ve smyslném žáru. Jako kouzlem vyjasnila čelo. V jejich předchozích setkáních nebylo nic, co by slibovalo nebo předvídalo takovou bouři citů a takovou vlnu úlevy. První noc se Lokard zbudil ještě před svítáním. Spal hluboce, jakoby omámen. A Julie zrovna tak. Když si uvědomil kousek od sebe pohyb a slyšel jejím ručivé – Měl bys ještě spát, řekl jen – Spát mohu jindy – a pro potěšení a slast znovu ji spatřit, rozškrtl zápalku a rozsvítil svíci vedle lůžka. Odhalila mu pohled stejně dojemný jako všechno, co nabídla uplynulá noc. Julína tvář na polštáři, orámovaná temnou zvíženou korunou vlasů, byla plná něhy a uvolnění. Veliké sametové oči na něj pohlíželi jako na milované dítě, které vykonalo něco zvlášť potěšujícího, co zasluhuje zvláštní odměny. Předtím zářily krásou vyrovnané a chladné dokonalosti. Teď, když spatřili a odpověděli na jeho horoucnost a potom zjihli a utonuli ve spánku, ponechávali si ještě stopy uspokojení, které ho vděčně a uznale hladili jako atmosféra, Žejivá a malátná štěstím, kterou nemusela popírat. Zase nyní v souseděném chvějícím se tichu, jež nechtěl nikdo z nich přerušit. Potom už neusnuli. Jakoby jejich druhé milování, zjevující sladké a podivné stopy prvého, uvolnilo v nich radost z poznání, co si vlastně navzájem mohou dát hovořili až do rána. Zatímco šedé světlo zalilo zase údolí a nasáklo i do jejich pokoje, ze všech těch nespočetných rozbřesků války, pomyslel si Lokard, tenhle první naplňuje klid, je první bez hrozící úhony. Jako první má kouzelné předznamenání Julie. Mluvili o všem možném, O milování, o pocitu být milován, o tom, co je navzájem přitahuje, o tom, jak včera byli oba nervózní. Já jsem jí vyhrál, pomyslel si Lokard s očima kdesi až za nimi na čtverci světla, které za oknem oznamovalo den. Musím si ji udržet, starat se o ní. Nejsou to jen ty oči a tělo, které je chladné a horké zároveň, čisté a bezestudu, její a potom moje v tak rychlých obměnách, jak si to přeju já i ona, je osobností, dává všemu smysl. Opřel se o loket a s láskou se na ní díval. Ona odpovídala pohledem plným jasné radosti. Jsi bledý, co budeme dnes dělat, řekla. No tohle, odpověděl Lokard s malým zaváháním. Jednomyslně schváleno. Zamyšleně pohledl na strop ale nemluvil se kdysi, je to už dávno, o tom, jaký jsi puritán. Takyže jsem, odpověděl rozhodně, jak si můžeš dovolit o tom pochybovat. Já jsem přece děvče, které skoro nepřetržitě potkávají báječné věci. Jaký je vlastně ten tvůj druh puritánství a proč mi říká všechny tyhle strašlivé nepravdy? To nejsou nepravdy, řekl vážně. Nejsem vlastně vůbec smyslný člověk. To všechno ve mně vyvoláváš ty. Za války jsem nic takového neprožil. A pokud na tom záleží ani předtím, naprostý obrad, dokonalá roztržka. Roztržka s čím? S realitou, řekl bych. Posviš, ozvala se pevně. sem se ale nechci řadit, totiž, řekl při trochu kuse, je válka. Ty jsi přišla jako nádherné překvapení uprostřed války. Jak bych si přál, panebože, aby to tak zůstalo. Ale ta prokletá válka ještě pořád je. Co pak se do ní jenom tak vrátíš? Nevrátím se stejný, ale vrátit se musím. Čeká nás to oba, Julie, řekl a v polosvětle postřehl náznak úsměvu na její tváři. Nemusíš se snažit mě más, to dokážu dobře sám. Ty můj puritáne, šeptala, jak tě jenom přimět, abys mě miloval. Existují tři cesty, řekl a s energií a zakormidoval od nejisté mělčiny. Musíš vypadat tak jako teď, musíš se cítit jako před několika hodinami, musíš mluvit tak, jako vždycky mluvíš. I odděleně jsou všechny tři složky neodotav, neodolatelné. A v souhrnu odmlčel se. Bylo to skutečně před dvěma hodinami, otázala se nevině. Ano, Tedy pěkný puritánství. V tom směru odmítám jakékoliv chytné, chymné výklady. Vyrušen novým tichem, tichým zvukem otočil se k oknu. Víš, že sněží? Otázal se po chvilce. <coughs> Nazvedla se, aby pohledla do okna a odkryla, od, ukázala odkrytá ňadra i ramena, zářící hřejvě a bíle na pozadí hrubých přiklívek. Není to páječné, zvolala. Teď se k nám nikdo nedostane po celé dny. Někdy, řekl, jen padej snížku, uděláme si vejce, máme spoustu konzerv a velkou šunku z Kanady. Dokonalá odloučenost, která je předchozí noci zaskočila rozpaky, zapůsobila nyní jako požehnání. Jen padej, padej a zasněš nás úplně, nech nás tady spokojem. A co tvá válka? Ta válka, opravil, nemusí vůbec nikdy zasáhnout loch fajn. Nemusíme ji už nikdy vidět. Já řekl a znovu ulehl. Teď je sedm hodin a hustě chumelí. Ptala ses, co budeme dnes dělat? A já jsem říkal, co jsem to vlastně říkal? Nahnula se k němu důvěrně blízko, s pohotovou řejivostí, jako by to, co zasechla v jeho hlase, se přidružilo k něčemu, co znělo hluboko i v ní. Jak si vzpomínám, šeptala, řekl jsi tohle. Co je tohle? Tohle podmanila se ho tu první noc a nezměnilo se nic, a šlo o pouhý úsměv, pohleb či pohyb, ať už se to zračilo v nehybné extázi nebo náznakem vlasu, když řekla dotýkají se, dotýkají se prsty hladké kůže na jeho prsou. Musíš hodně a všude topit, ani ti nemohu říct, jak strašně málo oblečená budu příštích devět dnů. I ji zasáhla láska hlubokou a úžasnou silou. Občas ho překvapila divokostí při něžným zmučením, sevřením těla. Ty pouřliváku! A jako by to byl signál, příliv opadla, oba vstoupili na pevnou půdu společného prožitku. Každá noc a den jako by je hlouběji a hlouběji vtahovala do nového opojení. Oči, hlas i Julíno lásky plné tělo ho tolik strhovalo. I ona, vedouc a zároveň se podřizujíc, jako by dovedla učinit z něho pramen výsostného uchvácení. Oba si často připadali jako lidé, kteří předtím ani snad nežili. Kapitola 8. Když se vrátili na Clyde a museli se rozejít, Julie do přísné kanceláře a lokár zase na moře, napsali na rozloučenou dopis lásky a hluboké vděčnosti, protkávaný tu a tam něžnou reminiscenční smyslností, myšlenkami, které se ho museli zmocnit po tak plném zážitku. Ten dopis skončil nemyslím, že ti mohu napsat víc než to, že jsi mi nesmírně drahá. Chci tě víc než cokoliv jiného. Bylo by však pošetilé tvrdět, že moje touha nezahrnuje tak těsně a tak šťastně všechno, jako poslední noc zahrnovala mě. Teď, teď tě zbožňuji. Část šestá cestou k vítězství rok 1944. Kapitola první. Onoho mokrého lednového dopoledne nevypadal Buckinghamský palác zrovna nejlíp. Z holých stromů nepřestávalo kapat, královská standarda se tiska opuštěně k žerdi a spadlé zdivo a zabedněná okna ukazovaly, že jeho veličenstvo není jen vystaveno jako jeho podaní nebezpečí války, ale i neschopnosti opravit následky dříve jak za dva roky. Ovšem Grace Eriksonová a její matka to přešly bez povšimnutí. Jasnost dne nemohlo nic pokazit. Obě přišli v nejlepších šatech. Dostavili se na osobní pozvání lorda kancléře a teď uvidí svého nejdražšího a nejbližšího nejen, jak si potřásá rukou s králem, a, ale dost možná, že s ním bude i mluvit. Celá ta sláva byla, podle všeho, zorganizovaná jen kvůli nim. Podplukovník George Eastwood Erickson, vyznamenáný záslužným křížem a řádem za statečnost, záložník královského válečného námořnictva, byl pozván, aby přijal dříve jmenované vyznamenání z královské ruky. Byla to spousta lidí. V přední komnatě se to jen hemžilo a fronta vinoucí se hlavní audiční síni připomínala úspěšný film. Neříkala si, že jsem s něj vždycky jen dva příbuzní, hubovala Gracie na matka, obklíčena zvolna se sunoucím davem. Nevraživě se rozhlédla, pevně stojí na svých právny hrdinovi tchýně. Podle mě je to tu samý vykuk, Mlač, mami, řekla Grace nepoprvé, ani ne nenaposled. Musí se opravdu slušně chovat. Považ, co by tomu řekl George, stará dáma pohodlivě otvrkla. George by se na to jistě divně díval, že s námi takhle strkají a tahají. To ti zase říkám já. Máš opravdu ty lístky? Grace neodpověděla. I když jsou účast považoval za stejnou poctu jako její matka, měla pro, pro ní událost docela jiný smysl. Nebyla to jen podívaná. Nic, nač by se člověk řadil do fronty a pak si stěžoval. Byl to triumfující okamžik a chvíle plná oddanosti. Neměla v úmyslu o tenhle pocit se dělit a nenechá si jej ani pokazit. Cítila nesmírnou hrdost na to, co dokázal jí manžel. Tím víc, že věděla, koliko to stálo. Zasloužil si své medaile. Zaslouží si, aby mu je připěl král. V tu chvíli velmi elegantně vyhlížející chlapí v červených, v černých kalhotách oslovil rázně Eriksona ostatní. Nositele řádu za statečnost a vyšší nastoupit do dvojřadu vlevo. Obřad začal přesně a podle všech formalit. Diváci stichli, král se objevil na stupních a předvoj těch, které čekala podsta, se zjevil ve dveřích, zatímco ostatní stáli těsně za nimi. Byly to smíšené skupinky, vytvářející tu a tam poněkud dojemný kontrast. Mezi prvními byl mladý letec s cherubínskou tváří, poctěný Viktorovým křížem. Starý, prošedivělý admirál dostal nějaký vyšší šlechtický titul. Kulhající voják se zízvenou tváří a černými brýlemi obdržel medaily krále Jiřího. Přicházeli v zástupu vždy po čtyřech muži nejrůznějších hodností, vyznamenávání za úsilí a statečnost. Byli to mladí nervózní vojíni, jejichž udatenství zřejmě při tomto vystoupení vyprchalo. Starší plukovníci s řádovými stužkami mnoha jiných válek na hrudi. Blahobytní staří rytíři, připomínající Falstafa v největší slávě. Tolik nejrůznějších lidí, pomyslela si Grace Ericksonová. Ale proč je jich tolik před Georgem? Kde je? Durdila se vedle ní staráma. Zdrží ho schláně někde vzadu, dej na moje slova. Prosím tě, mami, buď už stichá, řekla Grace. Už půjde.